Jednou jela víla Amálka na jelenu Větrníkovi. V tom pod jeho kopítky křikl rozhněvaný hlásek. Kde jsi nechal oči, pícho jelení? Obořil jsi mi chalupu. Nezlob se, Trnečku, pošlu ti na chaloupku pomoc. Já ti o tvou pomoc nestojím. Mě spíš zlobí, že ty jsi krasavice, jelen krasavec a já takový ošklivec. Jenže proti tomu se nedá nic dělat, řekla Amálka. Tak já bych chtěl aspoň něco pošeptat jelenovi, šeptl úlisně Trneček. Potom Amálka a jelen Větrník jeli dál. Ale jelen jakoby měl v hlavě divné myšlenky, najednou povídá. Nedošla bys, Amálko, pěšky? Někde mě čekají. Amálka si zavolala na pomoc vítr. Vítr to byl dřív, než tikla třetí vteřinka. Co pak mi chceš, Amálko? Dones mě za jeleným Větrníkem. Jenže kdo ví, kde je jeho konec? Zahučel vítr a letěl. Jelen Větrník zatím bloudil v hlubokém černém lese. Polekal jsi mě, řekl Větrník. A proč jsi mě sem zval? Nejdřív jsem ti, Větrníku, něco pošeptal a teď ti něco ukážu. Když tam došli, Trneček povídá. Teď se, Větrníku, dobře dívej. Větrník uviděl parohy 24. A protože sám měl jen 16. strašně se za ně zastyděl. Kde pak, Amálku, mě nepotěšíš? Zavzdychal. Trneček úlisně jako prvé. Nejdřív jsem ti něco pošeptal, pak jsem ti něco ukázal a teď ti něco dám. Pak Trneček odvedl Větrníka na paseku, kam jeleni už 100 let chodili schazovat parohy. A v tom tam Větrník zahlídne ty pravé, královské, 36. Ty já musím mít, křikl Větrník. Teď jsi jelení král. A co kdyby se zatroubil? Aby se to všude vědělo. Tom vyjede z lesa král. Já král, ty král, povídá Větrníkovi. Jenže já mám flintu. Thank you.
nakonec král povídá, co jsem ulovil, to jsem ulovil. Dám si tě na hradě do sklenice s ještěrkami.